speciálních schopností. Wow, to vypadá hustě. A ještě k tomu mám křídla, dokážu lítat. Já jsem ten nejlepší boží speedrunner na světě, podle mě v Manhuntu nemají šanci. Čau, oveska, jsi horní kokidy, jak se těšíte na dnešní Manhunt? Jo, celkem v pohodě, ale nevyhraješ ho. Dneska tě úplně rozbijem. Jo, proč na plný čáře? Jak byste mě jako mohli rozbít na plné čáře, když já jsem bůh? Koukněte se na mě a mám strašně moc různých schopností, dívejte se! Uá, uá. Co to je? Dávejte si na to bacha, jo? Uhu. Co to děláš? Já jsi jako zabil! No, mám prostě strašně moc božích schopností, hustý, co? To je úplně všude, teče voda. No, když jsem říkal, že jste v tomhle Manhuntu bez šance, co musím udělat, abych vyhrál? Jediné, co musíš udělat, tak je, že musíš donést dračí vajíčko a položit na tenhle diamond blok a to se ti nepovede. To ale znamená, že musím předtím ještě zabít draka a vzít jeho vajíčko a donést ho sem. Přesně tak. A po mě ani nevíš, jak se bere vajíčko. Každopádně vy jste stejně bez šance, protože já jako bůh dokážu lítat. Koukněte na moje křídla, jak mě jako chytíte a najdete, když dokážu takhle lítat, co? No víš jak, počkej, stoj, zabil tě tady. Co děláš, kde, uklidni se. A víš, jak se dostat do endu. To teda vím, to je lehký. No to teda ne. A my hlavně tě můžeme sledovat, my máme kompas. Cože kompas, díky kterému víte, kde jsem? No nic, tak já jdu vyhrát, čau čau. No tak ahoj. Když mohl bych na nich vyzkoušet nějakou ze svých schopností, třeba tady tenhle ten blesk, co to vůbec dělá. Čau horníku, ty mě chceš zabít? No já si tě chci zabít, to je můj úkol. Au, co to je? O můj bože, a horník je mrtvej, no nic, tak já letím, čau noobové. Já letím dolů. My tě dostaneme, pojďte dolů po té vodě, protože tady velryby. Ty jako mi mlíta, tak to je úplně neskutečný, já prostě můžu doletět, kamkoliv budu potřebovat. Natěžím si dřevo, natěžím si diamanty, abych mohl udělat portál do Netru, pak si získám Blaze Rody, zabiju draka, vyhraju, prostě proti bohovi, bouchalovi, speedrunnerovi, nemají šanci, já už těším dřevo, jak se na tom vy jste ještě nad vodou, co? Tady jsem i oceán, jak se mám dostat na souš. No jo, musíte to přeplavat, vy neumíte lítat, to je na nic, haha. Ale my si tu souš najdeme rychle. Mě se plát nechce. To teda fakt nevím, jestli to najdete, ty, já mám tolik schopností, já nevím, na co všechny ty schopnosti slouží, pak je vyzkouším. Tak, natěžím si další dřevo, já už mám hezký crafting table a dělám si nůž, co vy? Já už jsem teďka na souši. Ty seš na souši, kde ty, jo, to je tak úctyhodný, to vůbec nikdo nedokázal. No, vtedy zabít, měl by se zdát. Tobě bych se měl zdát, takovýmu malýmu kyďáčkovej. No, pojď jedna ve jedna, ty nuba. Tak jo, tak pojď, už jste tady všichni na té souši. Já ještě plavu, kam jste šli, doleva, doprava, rovně, a vlastně mám kompas. No, já jsem letěl tady, jak je kyďák, čau kyďáku. No, počkej, já jsem to vykraftil a pak tě zabil, jo. Tak to chci vidět, co jako vykraftíš. Oveska, si to tady děláte? Už plavu, pro dřevo nebo by si taky náhodou se návat nějaké věci. No jako já už mám meč a mám dokonce i krumpaš, takže já se vás moc nebojím. Ale možná bych mohl vyzkoušet svoji první schopnost. Auky, kde co děláš, proč mě hituješ? Pojď to zabít. No pojď mě zabít, jestli si tloufnes. Tak jo, já vyzkouším třeba nějakou další schopnost, co mám jako bůh. Nebo ne, já použiju ty blesky, ty byly hodně OP. Tak pojďte všichni do mě. Bom! Co je to, že může pod ty stromy s těma bleskama? Tak a všichni jste mrtví, jak jste si to užili? Jak to ten můj wooden armor to nezastavil? To není fér. Jako je to fér, a to nemůže se tak trapit. No jsem tlapnej ty hejtle. Hlavně ty tvoje blesky můžou i pod stromy, to vůbec nefunguje takhle. A dneska si jsem bůh, je jasný, že mám hodně schopností. Co na tom nechápeš, že prostě bůh má mnohem víc schopností než ty. Zatím si ukázal nějaké hnusné blesky, to umí, no to umí, jako to se dá, ne asi každý. Ty to umíš snad a umíš líto, tam máš křídla a já mám ještě mnohem víc schopností. Viděl jsi, jak jsem udělal tu vlnu a to není ani zdaleka všechno. No, schválně. Stejně si musíš se na všechny potřebné věci, aby se dostal vůbec do toho endu. Jako to jo, ale už mám kamenný krumpáč a dělám si kamenný meč, to už jsem tak jako na ní v půlce cesty, ale snažím se. Ale já se si udělám normálně železný armor, musím si skočit natěžit nějaký železo, protože to budu potřebovat. Jakoby železnýma věcma se bude hrát mnohem líp. A víš, jak se dělá Nether portál? Nether portál, jasně, že vím, nejsem neschopný. Po mě střílí skeleton, au. Tak mi to řekni. Normálně natěžím obsidian, takže potřebuji i diamanty, a o tom vím, tady jsou ne diamanty, tady nějaká super kejvka. Kde se tě hledám? Stačí použít kompas, kde? No, já nechci používat. Ty jsi neschopný, oveska si měl bys ho sem navést. Už plaveme společně. Kde musíš s tím kliknout do vzduchu a uvidíš o lokaci. Tak, natěžím si tady železo, ještě tady to budu mít, ale železo budu mít full armor hned, haha.
Full armor ironový. No už si tady těžím železo, to je dobrý, ne? To dokážu zničit asi i s tou novým mečem klidně. Myslíš, že mě zabiješ, o tom pochybuju, silně o tom pochybuju. No já se pokusím. Jako snažit se můžeš, ale tentokrát mě nezabijete. Vy jako Huntři nemáte šanci, jste ti nejhorší Huntři, co jsem kdy viděl. No počkej si. No mám full armor. Tak si získejte dobrý věci, jestli vám k něčemu budu. Já si natěžím nějaký další železo. Mě creeper. Já jsem slyšel ten výbuch. Horníku, ty jsi někde poblíž? Asi ne, určitě ne. Fuj, tady je šváb, to je nechutný. Tady máme další železo, paráda. To se mi bude hodit. Musím si natěžit ještě na pec, abych to měl dát kam vypalovat. Škoda, že jako Bůh nedokážu i vypec, třeba jenom železo myslí. To by bylo dobrý, ne? To je nějaká obří jeskyně. No, to tam vůbec nejsem. Tam si jo, ale nevím, jestli tam dostanu. Když počkej, to vede až takhle dolů. Já to jako vidím, pojď sem. Horníku, co jako děláš? Mám použít další svoji boží schopnost? Žádnou už nemáš, pojď sem, ty nube. Mám tady ten hudební nástroj, to je nějaká harfa, na kterou když zahru, tak by ses neměl moc hýbat, tak já to vyzkouším. A co to je? Ty se fakt nemůžeš hýbat. Já se můžu vůbec hýbat, pomoct. Tak si to už jak se nemůžeš hýbat. Aspoň můžu jíst. Ty máš jídlo? No jasně. To chci, zabiju tě, umřej! A co děláš? Tam můj jeskyně strašně moc diamantů. Tak já tě nebudu zabít, když mi zhodal, nebo možná tě zabiju. Já tě radši zabiju, štveš mě, bom, haha. Ach jo, to není fér, mě zamrazil. Sejdete někdo Iron Krumpač pro mě tohle jeskyně, já jsem našel třeba 5 rud diamantů. No v té jeskyně já vůbec nejsem, ovecka si fakt tady nejsem. Pomede hlavně, já nevím kde jsi v té jeskyně, pomede hlavně nějaký týpek. Týpek? Jako nějaký monstrum myslíš, nebo já po tobě totiž nejdu. Co to je, tady nějaký vesničan v modrém obleku? Cože vesničan v modrém obleku, o čem to mluvíš? Já nevím, říkám, že jsem tady v téhle jeskyni. Co tady jako dělá vesničan, to by mě zajímalo, kde jako seš, ale já tě teď asi nenajdu, počkat, tady jsou torčky. Tady je kyďák, čau kyďásku, nemáš uhlí, jo, tady je super. Co, já nic nemám, kde split, to není uhlí, jsem úplně hloupej. A už co mě zabíš, asi chci natěžit uhlí a možná tě půjdu zabít. To bylo moje, ne, neukalo jsi mi něco. Tu furnečku jsem ti fakt nevzal, to je moje, buď rád, že tě nezabiju, jo. Ty buď to rád, že jsem tě nezabil, jeste. Kyďáku, tebe se fakt nebojím. Nevíte, kde tady je nějaký uhlí, já nemůžu nic najít, co tady sami creepři. To bylo těsný, jo, tady je uhlí, super. Já jsem tady nasil tuny uhlí, dokud tady nepřisel. Uhlí je opět zbytečné, tady je ten spawner, tak možná se můžu vybrat. Tam jako bylo možná nějaký dobrý věc, ale dneska se budou ti k ničemu. Já stejně natěžím uhlí. Tak vykopu tohle, ještě vykopu tohle uhlí a to už by mi asi mělo stačit na to, abych si vypekl všechno železo. Já si myslím, že to bude stačit. Na mě jde nějaký hnusný zombík. Omři, zombíku, omři! Tak a zombík je mrtvej. Čemu potřebujete uhlí? A vlastně jsem umřel na nějakého divného zombíka. Ha, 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 jste mrtvý. O můj bože, creeper, tak pojď, creeper. Tak pojď, vybuchuj. Ha, je mrtvej, paráda. Kde on je? Vy jste ho našli, kyďáku. On pak uletěl hnedka. A v té jeskyni pořád. No jo, je to na nic, když neumíte lítat, co? Jako já. On se bojí. Já že se vás bojím? No asi jo, když ulítáváš. Cože, tak já si jdu pro tebe, ty nube. Já si jdu pro tebe. Kde jsem já? No, přesně tak, ty říkáš, že jsem noob a vysmíváš se mi, já si tohle nenechám líbit, fakt ne. No já jsem si našel baráček tady na nějakém ostrově levitujícím. Cože? Baráček na levitujícím ostrově, děláš si srandu? Jo, krásný docela, tady je postoupé všechno. Ty tam jako bydlíš. No, začínám se tady zabydlovat klidně. A to by bylo na nic, kdyby přiletěl Bůh a všechno ti to zničil, co? Ten to hlavně nenajde. Wow, já mám nějaký hustý meč božský, ten je strašně silný. Myslíš, že to nenajdu? Já to najdu hodně, Oveska, já to dovedu fakt hodně. Jenom počkej, než se mi vypeče železo a půjdu po tobě. Oveska, se ty tam jako zůstaneš, nebo co? Ne, já se tady udělám pár věcí a potom půjdu. A pošleš mi souřadnice, já se chci taky zabydlet. Tak pojď 244 minus 210 a 120. Tak jdu tam, hned jsem tam. Tak si tam klidně buďte a klidně tam buďte všichni. A to může být naše první velká bitva, ale já vás všechny zničím, nubáci. Už mám hezky železo a pak si natěžím jenom diamanty. Klidně, my tě zabijem a pak musím jít slavit. Já už mám chestplate, to si vezmu, to asi stačí, zbytek si udělám diamantový. Jenom musím vyletět nahoru. A děkuji, že jsi mi řekl ty souřadnice, ty si mi budou hodit to veska. Ty jsi tak hloupej. No ale ty stejně se v nich nevyznáš. A proč mě neposlal zprávou? To teda vyznám, už tam letím. Ty jo, to je docela dálka, ale už to asi vidím před sebou, vy jste všichni na tom ostrově. Kyďák se ještě nedošel. Jo, Kyďák ještě dole možná, kde seš? No už jsem na cestě postupně. Kyďáku, radši bych zůstal tam, kde seš před tohle, bude demolice toho ostrova. Oveska si, ty jo, možná tohle domov pro bohy. Hned tenhle dům opustu a budu tam bydlet já. Ode tam.
Co kde? Co tady dělá? Líbí se vám ten barák? Jo, je pěkný. Ne, nelíbí. Ne, a je voda. Užijte si vodu, vy noobové, a padejte, proč ten barák se vám zabavuje. A proč? Co s tím budeš dělat? No, já jsem Bůh, já můžu dělat, co chci. Mám zahrát na tuhle harfu, aby ses nemohl zase hýbat, horníku. Ne, dívej, co mám, já tu tady ležu na zemi. A ty jsi mi vzal ten trident, ty noobe. Tak ten už nedostaneš. Ty jsi to ještě neviděl, co? Jak to funguje o veskasy? Co jako, pojď sem, o můj bože, au. No nic, jdu vám zahrát na harfu, tu turudu, turudu. Nedělej to. Zkuste se hýbat. Co to je? No, tobě se nejde hýbat, co? Ne, když se nemůžu hýbat vůbec. Ha, to je totiž moje boží super schopnost, mě se tady v tom baráku něco. Děkuju za věci, co vůbec nepotřebuju, ten barák vám zničím celý. Však jsem měl tak 4 cobblestone. Tak a bum, haha, ten barák vám zhoří. Au. Já jsem vás zabil, sorry. Jo, a tady už se naštěstí můžeme hýbat. To můžete, když jsem vás zabil, vy nubáci. Co, já jsem nezvlásil zachránit. No, kdyby to zabít, to tam ještě je. Když jako ty seš někde poblíž, a mám ještě hodně dalších věcí, co bych chtěl použít. No, jsem tady z baráku a jdu uhaset. Ty seš vevnitř nahoře? No, co vyplaval? Tebe jsem ani neviděl, no tak pojď sem, já na to otestuju můj meč, co mám, speciální boží meč. To není normální meč pro smrtelníka, ale pouze pro bohy. Tak já jsem zachránil ten balácek, jestli tady to hozí. A Kyďáku, chceš to vyzkoušet? Tak. No, co jsi udělal? No zabil jsem tě tím mečem, haha, no nic, ale tím zpátky do té kejvky. Co to nějaký hackl? Ne, nejsem sem Bůh, to je rozdíl, Kyďáku, já jsem říkal, že nemáte šance. Já tě zabiju, já si udělám nějakou zbraň na dálku. Přesně, budu potřebovat nějaké zbraně na dálku, nebo aspoň luky. Já mám šípy a luky, nechcete? To myslím, že je vám pěkně na nic. Jo, ale musíme najít nějaký enchant a dávaj hodně damage. Kdy, kde chceš najít enchanty, ty máš nějaký dungeon snad. Nemám zatím nic. Jako vy nemáte šanci mě zabít, noobové. Ale můžeme si udělat crafting table, klně hovny a vyupgradovat to. Co to tady je? No, já nevím. No nic, já si jdu natěžit nějaký diamanty, už jsem tady v jeskyni a už mám první diamanty, už budu za chvilku dělat portál. Víš, kolik tam bylo těch diamantů, když jsem tam byl já jsem našel minimálně 5 rů třeba v minutě. No právě jich tady strašně moc a už si to těžím, No tak to se možná v té stejné, ale dávaj si pozor na ty příšery, ty tě možná zabijou. Jako je jich tam hodně, střílí po mě a myslím, že se jich nemusím bát. Každopádně vy jste někde poblíž, ne? To smrt, to se píšer, tě zabít. Tak mě pojďte klidně zabít všichni dohromady, udějte si ty vaše trapný dřevěný armory a schytáte stejnou bídu jako vždycky. Jde, aby jsme tě náhodou nezabili lukama. Lukama jako to je docela lepší, protože vám nemůžu jen tak lehce odletět, ale myslím si, že i tak jste bez šance. Tam spadlo ta jeskyně, takhle jo, horníku. Tak, tady si natěším další diamant, je tady někde nějaký další diamant, co jich mohl potřebovat. Tady nějaký golem, nebo co to je, co to dělá, takový hluk, ale já se toho golema vůbec nebojím, protože jsem Bůh a můžu mu kdykoliv odletět. Tady jsou další dia, pojďte někdo vytěžit krumpáčem, jako normálním, klidně stonovým. Já mám stonový krumpáč. Oveska, si děkuju, že jsi mi řekl, že jsou tady diamanty, kde byly? No, nevím, kde byly. O můj bože, jako proč mě to nechci říct, abych je potřeboval. O můj bože, Oveska, si nech ty dia. Au, au. Tak já už to těžím, proč do mě střílíš, au, nech toho. Po mě jde ta potvora, ale já ho trefím. Ne, ona mě ta potvora možná zabije. Já mám taky luk, koukejte. To je nějaký speciální boží luk a bom! Ještě vás nemůžu trefit. Ty by se aspoň uměl trefit. Tak? Já tě trefím, pojď ty nube, au, co děláte, to bolí. Pojď sem. Haha, hlava. Jakže tě nemůžu trefit, tak, au. A bom, horníku, stůj. Tohle je boží luk, tohle je boží luk. Tak, trefa, mě to nevadí, že jsem tě netrefil, s rychle natěším ten diamant a zdrám odsaď pryč. Pojď sem, tě trefím. Kde je tady? Kyďáku, kde seš, ty tebe vůbec ani nevidím, jak seš malinký. No, byl jsem za tebou a ty utíkáš. No, já neutíkám, ale odlítávám. Oveska, si vidíš, jak jste bez šance, já jsem vám říkal, že mě nezabijete. Ale ty kasy, šokol tě zbyl HP, když jsem tě trefovali s horníkem. Skoro plný, ty noobe. A co to je za moba? To je nějaký hot. Tak jako já jsem Bůh, já mám strašně moc životu. O můj bože. Co tady tohle, tady nějaký golem, natěžím se ještě tyhle diamanty, kolik mám? 8 diamantů, potřebuji jich ještě víc. A no tak, kde jsou diamanty, jako 8 mi stačí na krumpáč, pak bych si ještě možná udělal třeba rád, aspoň kalhoty diamantový, to by se mohlo hodit, pak už na to kašlo. No tak, kde jsou další diamanty, kejvky úplně obrovská, nic tady nemůžu najít. Kde kam zdrojil, neviděl ho. Tady byl zón, tady není. A tady je! Ha, Kyďáku, ty jsi to přežil? No, dívej se, to je silný armor. Tak, a už to nepřežil.
Není radno si se mnou zahrávat, nubáci. No, my tě i tak porazíme. Já se dím, že máš tolik hápek. Jako já mám fakt hodně životu. Tady jsou ještě nějaký další diamanty, ty si vezmu. Tady je strašně moc diamantů, nevíte, jak je možný, že je v kejvce tolik diamantů, tady není snad přirozený, ne? No to právě taky nevím, jsem se divil, a takže tam málo, podle mě to vždycky po jednom. To je asi tím, jak jsi bůh, tak oni se spolu před tebou. On to právě takovou schopnost bohužel nemám, ale možná je to tím, že jsme jakoby poblíž toho božského chrámu v nebi. Tak je tady větší koncentrace diamantů, jako fakt vůbec nevím, nic mě nenapadá horníku. Každopádně, já už si jdu udělat hezky diamantovej pickaxe a udělám si diamantový kalhoty a to mi bude. Ne, udělám jenom chestplate, sakra, jsem hlupák, ale ten je lepší. Tak si natěžím ještě nějaký další železo, asi ať mám aspoň železný zbytek armoru. Vy ještě armor nemáte, co ze železa? Ze železa ne, ale už si kraftíme. Nechte mě mobové! Umřete! Co děláš? Zabijím právě moby, co mi vlezli do cesty, já se jich nebojím. A to je zabava, jo, to je to baví. Jako ne, nebaví mě to, ale potřeba se mi zabít, abych si natěžil víc železa. Tak se zabijej, my s tebou měl lepší věci. Nic není lepšího, než se mnou bojovat, noobové. To určitě. Tak, vytěžím ještě tohle, paráda, kolik už mám železa, 6, potřebuji ještě víc. Tady je ho hodně, tady je fakt strašně moc oréček. Já zabiju draka jak nic. A my zabijem tebe jak nic. To si tady nemyslím, vytěžím ještě tady tohleto železo a to už by mělo stačit, jestli se nepletu. Tak, ty křídla jsou strašně dobrý, že dokážu takhle lítat, tohle všechno vezmu a mám jich 13, to bude podle mých matematických výpočtů stačit. No tak my půjdeme po tobě už. Ty si musíš postavit ale nether portál. Jo, to vím, to bude docela těžší ho postavit, to není tak lehký. Creeper! Nezabil mě, mám pro vás dobrou zprávu. Škoda, kolik má za PC? Plný, jako já jsem bůh, takže mě ty mobové nic neberou. A my ti něco berem? Hodně málo, musíte se víc snažit. Jo, fakt hodně málo, jo, říkáš. Jo, nemáte šanci mě zabít, a to říkám celou dobu, že jsem bůh, že prostě tohle nevyhratelný souboj pro vás. Dobře, abych to věděl, díky. Víš to, už to víš dlouho, horníku, že nemáš šanci, jsi prostě noob. Tak uvidíme, až se znovu potkáme. Tak, zabiju tady tyhle ty monstra, co mě otravují. Neotravujte mě, chci si natěžit svůj crafting table. Tak by se měl zastavit jako bůh, ne? Taky jsem je lehce zabil, ale teď hořím, já jsem se zapálil, já jsem hlupák. Teda, nejsem hlupák. Jsi pěkně velký smradlavý hlupák. Nejsem smradlavý, kde? Tak to ses. Tak, tady tohleto taky není uhlí, co to je za blok, je potřeba uhlí, ne to je. To je gunpowder, tady jsou orečky, ze kterého padá gunpowder, co to jako je. Tady je nějaký další železo, super, to už mám. A potřebuji to někde vypec. Jako ty jsi mi tady nechal 31 uhlí, děkuju. No, to tam není z dobrýho, ty mi ho kladeš. Ne, nekradu, pak mám ještě nějaký speciální ovoce, co to jako je. Jak se to jako používá, to zkusím sníst. Okej, tak tohle je nějaký speciální boží ovoce. Koukněte, kolik mám schopností. Jak vysoko skáču, jak lítám, kolik mám srdíček. Tak to je hodně OP, ale to docela rychle přestává. Na mě už se tady vypaluje železo, já za chvilku půjdu dělat ten portál, no. Ty se jsou tými PC, jo. Jo, jsem tady, klidně na mě pojďte všichni. Já si tady potřebuji totiž vytěžit ještě nějaký štěrk, abych získal flint a mohl jsem potom aktivovat portál. O, mám ho, super, ty mě přeje boží štěstí doslova. A tady se potkáme, kde se tam zamest. Kde, co to je, tady nějaký velký. Ty chceš bojovat? Co bouchale? Bom, boží meč, ty jsi neumřel hned, kyďáku. Ty jsi neumřel, ty má damage 25. Hej, vy jste mi to ukradli, vy kradači jedni. Já vím, já jsem ti to ukradl. No, tak si to klidně sněz oveska si. Počkej, já můžu využít ještě svoji další boží schopnost. A jestli se nebudu, tak já bych měl dokázat spavnout takový kráter a do toho teleportovat všechny hráče na serveru. Takže tam portnu a pak se tam budou muset dostat ven. Já jenom vyletím nahoru. A teď, jak se dostává ven? Tady to nebylo. O můj bože. Takhle se vykopu, to nebudu prokopávat. Někde určitě cestu najdu. Jsem tady, super. A teď zapojím svůj mozek. Hej, ty si dávejte bacha, jo, něco velkého se stane, používal svůj boží mozek. Co, zhubneš? Ne, to fakt není něco hustýho. No já vím, ty bys nikdy nedokázal zhubnout. Tak teď mě našvás, myslím na to. Jsem tady s váma, čau noobové. Čau noobé. Co to je? No tohle jsem vytvořil já svojí myslí, jsem bůh a vy jste dělali moc hříchu, tak jsem vás tady zavřel. Kam zmizel? Střílejte do vzduchu. Já jsem tady nad váma, to mě nevidíte. Au, co do mě střílíš? Abys umřel. Víte, že tady budete navždy, vy se střílíte navzájem, noobáci. My se můžeme vykopat.
To jako můžeš, ale... Tak pojďte do mě a můžu použít zatím svoji další boží schopnost. No to mě zajímá jako. Tak se koukej, použiju to třeba na tebe, kyďáku. Musíme si už pořídit zbraně, co ti to udělá. O ne, kde jsi? Pomáte sem. Kyďák je pod zemí, kyďák je pod zemí a je mrtvej. Co, ty jsi ho podkopal, můj bože, pojď sem. No co děláte, kyďák úplně zmysl, kyďáku, ty jsi umřel, jaký to bylo? Nevím, už to nechci nikdy zazít. Pojď sem, to je za kyďáka. Za něj? Tak pojď horníku. Ne, pomoc, pomoc. Mám pořád tvoje železo. Oveska si hned mi ho vrať. Tak, zahraju na harfu a hned mi ho vrať, nemůžeš se hýbat. No a, proč by tě ho vracel, se mi zabiješ. Ale mě to z tebe nevypadne. No já vím, tady ti dám dvě uhlí, počkej, na. Dej mi ten zbytek hned. Tady máš, tak já ti dám takhle, na. Já tě zabiju, jestli mi to nedáš, dělej. No, však mi zabiješ, tak je tak. Ne, já zahraju na tu harfu znova, když mi to dáš, budeš se moc znovu hýbat a nezabiju tě. Fakt, jo, tak schválně, tak tady máš. Tak dávej, ne? Na. To není všechno! Tak tady. Ukáž, tak moc děkuju, ale víš, že bohovi by se krás nemělo. No však já jsem mi to vrátil. Jako vrátil za to uhlí to co? No to uhlí, jo můj bože, tak já tě mám půlku, stejně nepotřebuješ tolik. Au, mě něco odrazilo. Co to jako je? Tady je, o můj bože, tady je horník. Pojď sem. Tak pojď sem. No já jsem to věděl, už ti v životě nic nedávám. Taky po vás nic nepotřebuju, udělám si zbytek armoru a už půjdu natěžit obsidiana, půjdu do netrovinu, báci. Fuj, a proč tak skáču, co to máš za luk horníku, to je otravný. To jsou šipy, ty nube, ty jsem našel užraloka. Užraloka, co to jako máte? Každopádně, už te vypíkám hezky železo, chybí mi jenom helma a boty, což budu mít rychle. A půjdu vás zničit. Na to se tak zničí, stav vtipný. No, půjdu do netru a jakoby v netru to jenom proletím, protože normálně v netru trvá strašně dlouho, než třeba najdete, já nevím, jakoby fortresku, nebo oči, nebo blaze, nebo tak, jenomže já to najdu hrozně rychle, protože, jak už víte, já dokážu lítat, to ušetří hrozně moc času, to jste nevěděli. To jsem nevěděl, že umíš lítat. Ty jsi to nevěděl, jsi tak hloupej. Asi jo. O můj bože, horníku, ty jsi fakt mega hloupej. Tak, já si natěžím další. Ještě potřebuji nějaký železo, ještě jedno potřebuji, se mi vypekla a už jdu pod zem. Já si hlavně seženu armor, lepší, a potom si ještě seženu nějakou zbraň. Jako pistole? No, něco na střílení. Okej, to bude docela nebezpečný, když budeš mít pistoli. Každopádně já už jdu asi pod zem a jdu si natěžit ten obsidian. Tady je nějaká kejvka. Sakra, to není kejvka. Kejvka by se mi hodila o dost víc, to bude kejvka, prosím. Taky to není kejvka. Žeby? Není. Nebo je? Není, sakra, potřebuji najít rychle kejvku, abych získal obsidian. Nic nenajde za pohajec a my jsme vyhláli. Tím ti nepomůžem, já věděl, že nemůžeš hrát Minecraft. Minecraft hrát umím, jsem ten nejlepší boží speedrunner na světě a kejvku už mám. Jo, potřebuješ ale obsidian, potřebuješ flint and steel, jak se vůbec dělá. Ten už jsem si dávno vyrobil, nedělej se mě hlupáka, jo, já už jsem v té jeskyni. Co, ty jsi se na štěrk? Jo, nejsem tak hloupý, že nevím, že se flint and steel dělá ze štěrku. A z... paráda, mám to! A z ironu, já už ti mám strašně moc obsidianu, tak si to užijte. To by padlo štěrk, ty jsme jako šanci. Jako, měl jsem docela štěstí, tak jsem bůh, tak mám asi větší štěstí než ty. Co, to chci mít taky. Jako, abych chtěl taky horníko, ale už to mám, takže už větší štěstí nepotřebuju. Tak, zbavím se té vody, ať mi to tady neteče a jdu si to hezky vykopat. Každopádně mě štve, že to kopu tak dlouho, no jako, na to, že jsem bůh, tak mohl bych kopat trošku rychleji. I když počkat, já mám to jablko, to by mohlo dát i hejst, ne? Tak s ním to a... O můj bože, umři zombíko, umři! Co mě otravuješ? Přijde mi, že nekopu moc rychle, to bude na dlouho. Bocha, prosím tě, stoj na místě chvilku jen tak, jo. Proč mě jako stát na místě, a na místě stojím? No, počkej. Co to? Au, na mě spadla kovadlina! Horníku, co děláš? Nic. Nech mě to v klidu vytěžit. On nemá aspoň lepší krumpáč než my v podstatě. Jako mám diamantový, máte diamantový krumpáče? No ne, ale nemá žádný božský. Tak jeden, nech potřebuji strašně moc těch obsidianů, to bude na dlouho. Horníku, co děláš, víš, že mi to neubližuje. Já tě chci zabít, jak se to nezabít, ten nejsilnější kovadla na světě. Au, teď to spadlo nahou, nepřijete do mě, já se snažím vytěžit něco. No to nemůžu tlesit. No, já jsem teď přestal kvůli vám kopat, teď mě už fakt štvete, nechte toho. Už jdu za váma. Něco zhodilo dolů. Počkat, vykopu se z toho ven a pořádně se zamyslím, jestli si náhodou nemůže jako i bůh dát nějaký speciální efekt, že tohle je na nic. Prosím, chci rychleji těžit, prosím! Ty nube, umři. O můj bože, já jsem fakt dostal hejst efekt, teď to kopu strašně rychle, Co? No jako po ten obsidian strašně rychle jsem dostal haste efekt. Můj bože, on je moc OP. Kde střílej? Já teďka je to jo. Ty když říkáš o můj bože, tak myslíš mě, protože já jsem bůh?
Tak budu říkat ohnusný bouchalé bom. Co děláte, kolik máte těch envilek? Tak tohle jste přehnali, kdo po mně střílí? Kdo po mně jako střílíte? Taky. Umeru nějaké potvory. A tak umři, horníku, pojď, pojď, haha. To děky. Pojď. Trafil jsem ho. Au, au. Tak ty seš mrtvej, kdo tady po mně střílí dál, to seš ty oveska si. Umeru nějací zombíci, co? No ty se tady někde, tady jsi. Uži si vodu. Voda mě nezabije, můj bože. A co tohle? O, co to? Teď po mě hodil nějaký trident. Au, co to je? Proč nevidím? Kde to jsem? Běž pod zem. Já ho vykopu. Ne, já už jsem mrtvý. Kyďáku, ty ho nevykopeš. Už jste mrtví všichni. Jako, dobře jste se snažil, moc vám to nevyšlo. Teďka to vyjde, to cítím. Já jsem z raketomet. Jako, víte, že ta vaše snaha je úplně marná, jak se na vás koukám. Vy jste strašně neschopní. Jako jo, ať už do toho nedru, tam sebe stejně zhoří. Jako v netru bych možná mohl zhořet, ale jak říkám, jsem Bůh. To je pravda, že jako Bůh se mi v netru asi moc líbit nebude, když je to peklo, co? No, třeba tam potkáš nějaké nepřítele, třeba tě piglin zabije. A to by bylo na nic, to doufám, že ne. Každopádně už si dělám portál, tak já vím, jak ho udělat. Nejsem takový noob, že bych to zkazil. Takhle to dáme 3 nahoru, tak. A můžu to aktivovat, vezmu si flint and steel a zapálím to a jdu do pekla, čau! No pojďme udělat ty rohy obsidianové, protože je neskutečný noob, jako neví, že se tam můžou dát třeba cobblestone. A ne, ho, nepomalaj si. Jako udělal jsem mi rohy z obsidianu, to jo, ale to protože jsem nechtěl marnit čas a já nepotřebuji šetřit s obsidianem, já vykopu všechno rychle. Jsi trapný, než už to dělá. To teda vím, jak se to dělá. Každopádně, já jdu zabít první blaze. A sakra, nemám vůbec žádný zlato, tak to nevím, jak budu dělat, ale jsem Bůh, tak možná bych mohl třeba pak nějak ty pigleny ovládnout, třeba že bych je zamrazil tady tímhle. Oni se nebudou moc hýbat a pak jim prostě vezmu to zlato, to by bylo super. Každopádně teď hledám fortresku. Já už jsem v netru, kde jste vy? Nejdete po mně do netru? No, půjdem. My víme, kde máš ten portál. My jsme v Overwatch. Vardu teprve, víš, tomu se tak říká. Já vím, že jste teprve v tom základním světě a třeba se dostanete taky do pekla. No já už tam jedu. Ty bys tam neměl co dělat. Já tady mám co dělat, protože jsem borec a musím najít prvně fortresku. Já tady lítám úplně rychle, takže mi nedělá problém jí najít. Nedělá mi to problém, kde by jako mohla být. Já už jí mám, paráda. Nemyslel jsi blbce místo borce. Neurá horníku, tak to zpřehnal, tohle to bylo hodně osobní, to si s tebou vyřídím. Už se těším. To bylo nevtipný. Že jo. Já dávám blaze one hit, to je mega dobrý. Já to dám taky one hit, až k tobě přiběhnu. Ty mě kýde v žádném případě, nevím co máš za zbraně, ale podle mě to bez šance. Každopádně, já už mám blaze rodu, kolik jich mám. Jenom mi jedno jich potřebuji víc. Tak jdeme po něm. Já bych po něm bězel. Už mám to i portál skoro. Počkat, vyjdete jako taky za mnou? Vyjdete za mnou do pekla? No jdeme. Tak to chci vidět, co tady uděláte, protože tady ještě mnohem lepší pro mě, že lítám, protože tady hezky lítám po fortresce, zabijím blaze a už budu mít na to, abych si udělal portál. Umři blazeáku, všechny zabiju, paráda. A mě nepadly vůbec blaze, já mám smůlu docela, nepadají mi žádný blaze rody. Horníku, co tady děláš? Já jsem si tady udělal portál, portl jsem se sem. Cože, děláš si srandu, tak pojď, pojď sem, ty umřeš. Oveska si kde jsi, když byl za mnou. No tady, jo, tam je, aha. Tak, nech mi ten spawner být a u mě zabil ten hloupý vytrmidal efekt. Vytěž ten spawner dělej. Já se nemůžu trefit. Oveska si, ty jsi pěkně neschopný. Ty po mně střílíš zbraní, já jsem si říkal, co to je za zvuky. Jo, to fakt hrozné. Co tady tohle nahoře za, dívej se, vidíš to, co to je za kdyby ruce velké. Vůbec nevím, vypadá to fakt nechutně, tady lítám a hledám blaze, tak mi hlavně není ten spawner, jo? Jo, neboj. Tak musíme jít. No, počkej, tady bude ještě víc, já jsem viděl ještě nějaké další vidry. No, tam je další. On mi to zničil, ty jsi mi to zničil, ty nube, no tak to zpřehnal, už mám 4, potřebuji ještě aspoň 2. Tak za tohle zaplatíte, kyďáku, au, ty máš minigun? No. Mě padl blaze rod hnedka teďka na prvním. Veska si kam jako jdeš? Jo, a tady nic není. Tady je blaze, prosím blaze rod, já mám hroznou smůlu, umři, jo, mám další. Kolikže máš? Tak, mám jich fakt hodně, už jich mám 7, to mi bohatě stačí, víc jich nepotřebuji, kdyby mi jich pár prasklo, tak to najdu. Na to zabilo! No najdeš, ale ještě nemáš ender oči. Ty zabiješ mě, kyďáku, pojďte ke mně, oveska si, tohle je za to, jak jsi mi zničil ty portály. Ne, to je hodně demézy, jo. Jak se to pořád přežíváš, kyďáku, oveska si, pojď sem. Mě nechytil, ani neví, kde jsem, podle mě. Tak, ty ses vyhnul? Ne, on mě prohodil, do lávy. Letíš do lávy, to se mi líbí. Au, znovu se zpátky.
taky, ale jsme ho zastavili trošku. No, mě se potřebuji najít někde piglení bejsku a já bych možná měl dokázat i třeba jim ovládnout nějak mozek díky tomu, že jsem bůh. Oni by mě poslouchali. Sakra, co bylo tohle? Co bylo jako tohle? Kdo na mě takhle zautočil, to se mi ta vůbec nelíbí. A třeba se to tady dostat pryč a nic nevidím. To byl bez tak ten hnusný zmutovaný Enderman. Dobrý, už je to v pohodě. Není tohle piglení bejska? Docela to tak vypadá. Bez tak tady někde poblíž bude. Tady je super hned vedle mě. I když předtím, než půjdu dovnitř, tak se si udělám něco ze zlata, aby mě nezabíjeli. Hloupý Enderman, co si jako myslí, že mě zabijou, mě nezabijete. Endermani mě nezabijete. Všechny je vyzabijím easy na one hit. Do mě jde ten mutant. Tak pojď, mutante, tak pojď. Myslíš, že se tě bojím, mutante? Ne, nebojím. Už umírá, to bylo strašně easy. Natěžím se ještě nějaký další zlato, tak. On zrovna vybuchuje, to je takovej noob. Kolik mám zlata? Nula. Potřebuji nějaký zlato. Co jako ten Enderman dělá? Co jako. Enderperla, mě zní hned pala Enderperla. Kolik jich mám? Jenom jedna, to mi stačit nebude. Ty máš možná i velké šance díky tomu. Jako díky tomu, že jsem ten bůh, myslíš, že mi padá víc Enderperel? Jo, to je pravda, dneska jsem pravdu. Jak asi taky trošku myslím, že to tak může fungovat, ale nevím jistě. No, nic, já jdu dovnitř a kašlu na to, že nemám věci. Prostě se tady prokopu a musím ty píliny nějak prostě obelhat, ale já jsem bůh, takže by mě možná mohli poslouchat. Sakra, tady je láva! To se mi tam vůbec nelíbí, potřebuji se nějak dostat dovnitř. Ahoj, piglini! Já bych chtěl nějaký enderperly, nemáte nějaký enderperly na prodej? Au, co děláš? V klidu, uklidněte se, piglini! Pestapana! Nemo zabít! Ne, v klidu. Já bych od vás chtěl koupit nějaký enderperly, ale au, co děláš? Ale nemám bohužel žádný zlato, nemám jako 21 nugetek, za to mi asi moc zlata nedáte, co víc bohužel nemám. No, nedáme ti nic. Dám ti pár facek. Pár facek, a tak když vytěžím to vaše zlato, dám vám to, tak to půjde. No, ona se okrást. Zabít. Počkat, zkusím to ovládání mysli mobu, to by nějak mělo fungovat. Použiju k tomu tu harfu. Piglini, prosím, poslouchejte mě, já jsem váš bůh. Chceš zlato? Tady máš zlato. No, já bych chtěl nějaký zlato, jo, to si rád vezmu. Teď mi jde ještě nějaký, nemáš nějaký noč apple, prosím tě, zlatý? Tak jo. A ty mi dej všechny enderperly, co máš, šup, úplně všechny enderperly, co máš, naval, ovládám tvůj mozek. Tady. Víc. Moje nechceš. Tvoje taky mi dej všechny enderperly. Takhle se mi to líbí. Tady jsou ty noč apply, moc děkuju. Díky, pigliny. Mám 2x16 enderperel a stack noč apple. No to asi bude stačit, tak já vás zase vrátím do normálu, jo? Balalalala, moc děkuju za zlato a za enderperly, noobové, čau! Šilejte po něm, Tak, já se vykopu ven, to jsou takový hlupáci, ale to je hodně dobrý být bůh, já jim dokážu ovládat mozek, haha! Bocha, co jsi tam dělal? No, právě jsem si tady získal nějaký věci a už mám dokonce i enderperly, takže si jdu udělat oči, tak a mám to a můžu jít do strongholdu, haha! No, my na teda máme past. Jak jako past? Past, ta tě zabije, no pojď. To mě zajímá jako, já vím, že tam byl portál někde u té fortresky, protože tím jste vy přišli a někde ten můj byl, tak já poletím asi tím. Jo, to bys měl, no. A kde to bylo, ta fortreska, tady to proletím a jo, tady bude. A kde to jako je, já to nemůžu vůbec najít, ta fortreska byla tady, jestli se nepletu poblíž. Už to asi vidím, portál máme, no nic, já jdu do Strongholdu, nubáci. Tak tady sem vletím a jdu do portálu, těšte se. Jeden zapadal. Co, jak jako jdete za mnou, jak to jako myslíte, mě to načítá a... kde to jako sem? Au, co jste to postavili? Čau, nube. Co to jako je zapas? Co to jako je zapas? To je trapný, vy jste mi zničili kalhoty, nechte mě. Na pár umřeš. Vy nevíte, že umím lítat? Co? O můj bože. Jak vyletel? Na to jste asi zapomněli, co, tak pojďte, tohle jste přehnali. Co jste si jako mysleli? Voda! Haha, to vám vlastně nic neudělá. Pojď sem, já už tě trefím. Pojď sem, já tě zabijem. Pojď zase po mně. Tak, o můj bože, horníka jsem tě minul, co tako bylo. No pojď sem, ty nube. Tak pojď. Co to máš, ty máš ninja armor? Jo, mám ninja armor a ty tě zničím. Fuj, já se úplně nějak odrážím, ten nechutný. Au. Nech toho, nestřílej po mně, horníku, kde seš? Tak. Tady, au. Haha, to mi to vtálo pod zem, co to je? Jo, to bolí. Zase, horníku. Kyťaku, co máš za problém, pojď sem. Nikdy nachytit. Je to zabil, kde? Kyťaku, jsi strašně otravnej tou zbraní, pojď sem. Tak, zabil jsem tě, paráda. A já už mám všechny oči, takže já letím směrem ke Strongholdu. O můj bože, ach jo. No a potom se musíš dostat zpátky k nám. A dát jsem to vajíčko na ten Diablo. No a my si taky připravili, ale překvapení u Strongholdu. My víme, kde je. Cože, vy už víte, kde je? Děláte si
si srandu. Jo, ty nube, no pojď. Přijde mi, že nějak podvádíte. Jak? No tak jako, jak byste mohli najít Stronghold, když tady nebyli v netru, to je fakt divný, jako. To není fér, jako já chápu, že jsem hodně OP, ale to neznamená, že budete podvádět. No nevím, můžem. No, tak okej, okay, klidně, podvodníci za to zaplatí, já už tam budu, já už letím tím směrem a žádný oči mi zatím nepraskají, takže paráda, nebo jako jedno prasklo, tam jich určitě bude víc než jedno. Rychle letím, jakým je to směrem, jo, už to zatáčí, super. Ty jo, neuvěříte, v jakým jsem biomu, tady je to úplně nádherný a plný fialových květinek. Já vím, je to hrozné, no. Ty jsi to biomu už byl, jo? Já jsem se skoro pobyl, jsme tam sle. Co jste tady jako dělali, teď tím směrem je totiž Stronghold. No ty kytičky. Ty jsi jedl ty kytky, horníku, není to divný. A další oko mi prasklo, sakra, snad mi to vyjde na aktivaci portálu, začínám se trošku bát. A kolik jich máš těch očí? Ještě 12, horníku, klídek, mám jich fakt hodně. Co to tady jako je? Pošatím směrem je Stronghold, co se tady postavili? Pojď sem. Proč je tam jako lava, jak se teď mám dostat dolů do Strongholdu přes tu lavu, když to mě bude zabíjet, ne? Au, co děláš? No nějak se tam nedostaneš, že jsi spadl sám do té lávy, pojď sem. Ne, nepřibližuj se. Pojď sem. Já tě chytnu, a můj bože, au, já strašně dostám, já tě chytím a do té lavy tě dám za to, co jsi udělal. Proč mě chceš držet, ne, ten larvor už nemá proti fire resistance. Oveska si, to máš za to, co jsi kolem toho Strongholdu postavil. Au. Mě už prasu úplně celý armor, každopádně jak se dostanu dolů. Jako ty blesky asi nezničí lávu, ne, to pochybu, že by dokázali, můžu to zkusit. To s tou lávou nic neudělá, to budu muset asi obkopat bokem, jako to není zas tak těžký, to zvládnu, ale naštěstí mám pořád ten haste, kopu. Je ta láva i tady. Tady ta láva taky, sakra! Rychle pod zem, tady bude někde Stronghold! Oveska si, kde ten pouch a my tady čekali s kým strašně dlouho. Už jde, už bude dole. Tak, tady se prokopu. Tady je pořád ta láva. Kolik tady ta láva jako je? Co to udělali? Jako, nechci se radši ptát, jak se to dělali. Jste si zaplatili nějaký builder, aby vám s tímhle pomohli. Protože je to až moc dobrý, ale jak jako hluboko musí probájít? Tady všude láva! Oni ten Stronghold celý obestavili do lávy, to nemyslí vážně. To fakt nemyslí vážně, no tak, kde to může být? Já už tady kopu tak hodinu a tady ta láva není. To znamená, že tady můžu někde vyletět a proletět pak asi nahoru, to je možná mohlo jít. Počkat, tady to vykopu, tohle taky vykopu a vyletím navrch. Au, ta lava dává hrozný damage, letím. Tady je někde stěna, já vůbec nevím kam mám letět, no tak. Ať už je někde vrchol. Já jsem vyletěl, já jsem to minul. Jdu znovu pod zem. Tady jsou nějaký další stěny. Paráda, už mám ten portál, co se tady jako postavil. A tady je kyďák. Tady bouchal kyde. A tam je. Kyďák, u tebe sejmu dřív, než si mě všimneš. Co tam děláš u toho portálu? Co tam děláš u toho portálu? Pojď sem. Pojď sem, bouchale. Horníku, co si myslíš, že děláš? Co si myslíš, že děláš? Umři. Au, ty máš minigun. Mám minigun, nech mě bejt. Ty umřeš, ti povídám. Já pojď sílem. Kde pamác? Tak pojďte k tomu portálu, on umřel, horníky umřel, kyďák. To moc nevyšlo. Tak. Aha, zamozos. Jak jsi to udělal? No má sekeru speciální. Děláš si stranu, ty máš taky boží schopnosti nějaký? Ne, to je 20 sekela. Pojď sem. Tak, už jsem se tě zbavil. Ne, to ne. Jak jsi pořád neumřel, umři, kde ty jsi nesmrtelný, ty hackere. Jsem měl almo, dobaj. Tak, já teď aktivuju všechny oči a jdu do Strongholdu, nubové, čau. My tě tam zazenám, nebo ti aspoň zabláníme s tím vajíckem. Přesně. Co mu ukrademe? Já teď zabiju toho draka strašně rychle, tady jenom letím. Ničím úplně všechny ty krystaly, to je otázka pár sekund. Zničím tohle a budu to mít a půjdu zpátky. Tomendu, ale máš aspoň pisten. Pisten? Na co jako pisten? No jak chceš zebrat to vajíčko? To nějak zvládnu, to nějak vyřeším v klidu, jo, to nějak zvládnu. Vy to stačí vytěžit rukou, ne, oveska si. Já to můžu do té ruky chytit. Fakt, já si myslím, že to pokaždé bude teleportovat. To hned zjistíme, uvidíme, každopádně teď jdu zabít draka, uvidíme jak rychle ho zabiju těma svýma super schopnostmi, já mám ten luk. Kolik mu bere? Já ho zabiju asi mečem, jako zabít draka, jako bůh je hrozně lehký, před drak je dobrý, ale bůh je bůh, takže to je úplně bez šance nějak. Drak. Tak už přistávej, dráčku, už přistávej, co tady děláš, oveska si? To jsem já, ty nube. Jo, ty mě ani nerozpoznáš. Tak pojď sem, horníku, pojď sem, ti povídám. Co děláš, se mi to nic nedělá. Jdu tě zabít. Nezabiješ. Umři. Nic to nedělá. To mi to nic nebere, děláš si sradu, dráčku, ti to nic nedělá. Zabiju to draka tím. Tomu drakovi to taky skoro nic nedělá, co to je, ho jdu zabít mečem. Jsi slabý, no. Kouni, kolik mu beru, Cože? No beru mu fakt hodně. Pojď sem, draku.
pojď sem, ti povídám. O můj bože, horníku, nech mě. Pojď sem, ty nube. Tak, pořádně mu dám bleskama. O můj bože. Ať už je ten drak mrtvý, ty už jsi mrtvý, horníku, to jsem slyšel. Ach jo. Tak teďka pojď na mě, kde jsi? Jak jsi to udělal, ty hackere? Ahaha, shrinking device, můžu se zvětšovat, pojď sem. Já bolí to tuto draka, aby se zabilo, milem. Haha, tak pojď do mě, pojď do mě. Proč hořím? Ty hoříš, dobře ti tak, blesky, počkat, použiju tohle. Ne, ne, já se propadu do vojdu, že jo? Myslím si, že jo, každou chvíli ti to vtrhne pod zem. Ne. Ještě jsi byl tak velký a stejně ti to na nic. Už jenom posledních pár hitů dám drakovi a bude mrtvej. Kde je ten drak? To draka jen tak rychle nedostaneš, že ty jsi úplný nubák. Já už ho zabijím, drak už bude mrtvej. Tak, přistanu tady. O můj bože, duohitovat, draku stůj. Draku stůj, nedokážeš. Oveska si už má jenom tak třetinu životu, už bude mrtvej. On se zabil. A jako za chvilku už bude po něm, už jenom donesu pak to vajíčko, vy jste úplně bez šance. A jako doneseš, když tebe vše obsidian. A to chci vidět, jako tam vše dáte vy noobové. Nemáte šance. Tak uvidíš, no. A ještě tady dáme lávu hlavně. A to zvládnu jak nic. Draku, pojď sem. Bom. Jakže je drakovi nedělají nic, nedělají mu prostě nic blesky, chápete to? Asi odolné slávem. Tak, tady přistanu a dlouho dorazit, posledních pár hitíků. Počkej, už jsem na cestě. Drak je mrtvej, No můj bože, my to slyšíme až tady. Za to, že jsem ho zabil, si podle mě zasloužím like, ne? To jo, ale jak má tam to vajíčko doneseš, tak to si zasloužíš like. Kyďáku, co děláš? Pojď sem! Tak? To vypadá dobře, hoši. Já teď to nic nebyla. Nemá šanci vyhrát. Přesně. Kyďáku, umře, ti povídám. To mám mi 160 damage. Tak, Kyďák je mrtvý a teď dozví to vajíčko. Já bych to měl dokázat vykopat ruku, jestli se nepletu, když jsem bůh. To chci vidět, no. To uvidíš, horníku. Tak, a teď už jenom skočím do portálu. A mělo by to být někde tady. Co jste s tím jako udělali? Kde jste vzali? Vy jste fakt čítři, já vykopu rychle. Tohle jdu dovnitř. Vy jste sem dali bedrock? Já to říkal, no. To je obsidian. Obsidian a bedrock, já to vidím. A tam je i láva. Děláte si ze mě srandu? Neděláme. Ale až vevnitř, no pojď. No, já už to vykopávám. Tak, tohle vykopu, ten obsidian a proletím to. O můj bože. Musím si dát rychle tohleto ovoce. A kde ses? Ať mu ten zabít. Mě nezabijete, vám povídám. Mě nezabijete. No tak pojď dovnitř už. Už jdu. Ale ty čítuješ, máš strašně moc hápek. Au, sakra, už jsem tady, jdu to položit. Já ho zmazím. Co tady dělá? Děláte si srandu? Jak jste ho zabili? Pěkně kide. Padnu. Jsem se jen zmazil. Já jsem mu dal hlavu asi. No, jako já jsem si tak věřil, už mi stačí jenom položit to vajíčko, to není fér. Dá se aspoň se podívat tak hezky tancem. No, už jsem tady, kide. Proč se mi tak smějete? Pecka. No, co nám celou dobu smál, pak plohlal. Přesně tak, nubak největší. A já už nemám ani ty křídla, jsem přišel o své boží schopnosti, sakra. Jakže to máš ty? Tak, zmrazím tě, bom. Já se nemůžu hýbat, co děláš? Poslední slova. Jste moji kamarádi, nechte mě být. Špatné poslední slova, ahoj. Co jako děláš? No, sakra, mi za všechny boží schopnosti a já na nějaký speedrun kašlu. Nakupujte na Bohašem.cz.